Milí bratři a sestry, u televizních obrazovek, tak chceme v Duchu Svatém, který nezná vzdálenosti, vytvořit teď jedno společenství a jsme sjednoceni tím dnešním slovem, které k nám Bůh zvěstuje a promlouvá. Možná mnozí z nás jsme zkusili, že jsme měli nějaké vyřizování na úřadech, ať už stavební povolení, anebo nějaký přepis pozemků, anebo něco v tom smyslu. A celé to třeba padlo, nebo se oddalilo tím, že úředník nám nedal nějaké razítko, že úředník řekl, ne, chybí vám něco k tomu. A ten plán nám třeba vůbec nemusel vyjít. A nebo jsme to museli zkoušet jinou cestou, anebo jsme museli oddalit to, co jsme chtěli podniknout. A teď si můžeme vzpomenout, uvědomit, jak jsme nesli tuhle změnu, jak jsme nesli tohle odmítnutí. Dnes přichází Bůh, který celé dějiny spásy připravoval lidstvo na příchod Ježíše Krista, na příchod svého syna. A přichází nebo posílá anděla Gabriela do nazareckého domku za mladičkou ženou Marií a žádá od ní to razítko, to potvrzení a ptá se, byla bys maminkou spasitele, mesiáše? A Maria, vědomá si své veliké svobody, vědomá si zodpovědnosti, které to rozhodnutí nese, se dokáže jí zeptat, aby poznala, co to obnáší, jak se to stane. Maria do toho nejde nějak po hlavě nebo bez uvážení a přesto řekne Bohu ano. Jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. Tato slova nám otevírají, bratři a sestry, dveře k Vánocům, které budeme slavit už dnes večer. Marino rozhodnutí, Marino ano, které dala Bohu. A tak se můžeme odvážně zeptat, a co kdyby Maria řekla ne. Já už mám svůj plán, my to máme s Josefem naplánované, jak bychom to chtěli mít, a tohle, co mi Bože nabízíš, je hodně nejistá cesta. Vůbec nevidím ty detaily, jak to bude vypadat. Je to nejistota. Protože Boží nabídka je mnohokrát nejistota. Je to častokrát důvěra. Věřím a jsem si jist, že Bůh by na Marii nezanevřel. Protože Bůh se takhle projevuje mnohokrát různými způsoby v dějinách svého lidu i v dějinách naší duše, co si budeme namlouvat. Kolikrát jsme Bohu neměli odvahu říci ano. A Bůh se nás nezřekl. Vymyslel nový plán, přehodnotil, jak řekne navigace, přepočítávám a dal vede nás život tak, abychom mohli dojít spásy. Přesto chci říci, že nedát Bohu ano, může být velkým ochuzením pro náš život, pro naše životní dobrodružství i pro vztahy, které žijeme s druhými. Jeden kněz mi vzpomínal, ještě jsem byl úplně začátečník, možná asi jáhen, a jeden kněz mi říká takovou zkušenost. Jednou jsem odmítl biskupovi, když mě chtěl přeložit na nové místo. A mě bylo na tom místě tak dobře. Řekl jsem, že nejdu, že chci zůstat. A doteď vím, že jsem udělal špatně. Vím, že můj život by se ubíral jiným směrem. A tenhle kněz už není ve své službě teďkom. Když svatá Terezie od Ježíše vzpomíná na své dětství, tak může říci s jistotou jednu věc. Od věku 3 let jsem dobrému Bohu nic neodepřela. Bratři a sestry, kdo to z nás tak má? Asi nikdo z nás, ale je to velké povzbuzení, že Boží plán pro náš život je to nejlepší, co můžeme přijmout. Vidíme to také na životě Panny Marie. Obdivujme dnes Boha za to, že ačkoliv je všemohoucí, že se sklání před naší svobodou, před naším chci nebo nechci. Dnešní letošní advent je strašně krátký. Je strašně krátký tím, že máme
čtvrtou neděli a večer už jsou Vánoce, z čeho mají asi děti velkou radost, ale my dospělí jsme z toho mohli mít aj trochu stres. A takhle to nějak možná bylo i v dějinách spásy, že strašně dlouho trvalo, než přišel Mesiáš. Zdalo se, že ten advent to je strašně dlouhá doba. Ale pak přišla chvíle, kdy bylo potřeba učinit rozhodnutí tady a teď. Tak to slyšíme o rozhodnutí Panny Marie. Byla konfrontována, teď řekni Bohu, jak to chceš. A myslím, že je to tak i v našich životech, že Bůh nám dává hodně dlouho adventu, abychom se učili zkušenosti s ním, abychom se ujišťovali, že říkat Bohu v malých věcech ano, je dobré. Abychom pak, až přijde ta velká věc, to velké rozhodnutí, abychom mu dokázali říci ano s velikou důvěrou a jistotou. Chtěl bych společně s vámi v této mši svaté pamatovat na oběti toho zla, které se projevilo a eskalovalo v Praze. Chtěl bych tuto mši svatou obětovat za tyto mladé lidi, kteří měli velmi malou dobu, velmi krátkou dobu, aby řekli Bohu ano. A věřím, že i naše modlitba může přispět k tomu, aby prožívali život věčný, abychom se s nimi setkali. Chtěl bych společně s vámi v této mši svaté pamatovat i na všechny pozůstalé, i na všechny další jejich přátelé, kamarády, i všechny lidi, kterých se tato událost dotýká v srdci, aby jim Bůh projevil svou blízkost.